Tak narazili jsme na vynikajícího soupeře, který byl na nás, si myslím, velice dobře připravený, ale to my jsme byli na ně taky, jsem přesvědčený. Začátek, teď jsme se o tom ještě s klukama bavili, si myslím, že my jsme hned v první minutě získali z jejich rozehrávky balon, mohli jsme zahrozit. Místo toho jsme nějakou svojí nepřesností jim rozjeli takový pro ně typický break, který byl zakončený celkem slušnou střelou Pellegriniho, ale to jsme nějak přežili. První poločas, samozřejmě opticky to vypadalo, že Bodo nás přehrávalo, nebo asi to tak třeba i bylo, ale do nějakých tutovek jsme je nepouštěli, naopak jsme šli sami na bránu. Je naše hloupost, že si necháme dát prakticky minutu a půl před koncem poločasu gól. Ale furt ten zápas byl jako hratelný. Do druhé půle si myslím, že jsme vstoupili dobře. Bohužel jsme z našeho výkopu inkasovali druhou branku. Pak jsme měli pasáž, že jsme měli snížit, ale nedodrželi jsme základní věc, kterou nám trenér asi 150krát opakoval, aby jsme prostě ten dvojzápas udrželi ve hře nějakým hratelnějším výsledkem, kdy si necháme z rozehrávky soupeře dát góla v nastavení, kdy nám z toho vyjedou prakticky až před prázdnou bránu, což si myslím, že byla největší chyba dneska, že dotahovat 2-0 a 3-0 je v tomhle velký rozdíl. Nicméně není konec. Děkuji za hodnocení a prosím dotazy. Dobrý večer. Trenér tady před vámi mluvil o nervozitě, tak cítil o nervozitě, která byla podle něj jako větší, než on sám čekal u hráčů, tak cítil jste to tak taky na hřišti? Nevím, možný to je. Já bych to spojil asi s nějakou jako taktickou vyspělostí soupeře a nevím, jestli říct jako nervozita nebo možná spíš zbrklost. Po našem zisku míče, kdy jsme spoustu balonů vyhodili zbytečně hned po tom, co jsme ho získali. Nedokázali zareagovat na ty situace, že pak, když jsme měli právě dobrý zisky a ten balon jsme podrželi, tak se soupeřem dalo hrát. Asi cítíme všichni, že Bodo je kvalitnější dopředu do ofenzivy než do defenzivy. Bohužel třeba v té první půli jsme ho prověřili málo a plynulo to právě z tady těch rychlých ztrát po našich ziscích, kterých mohlo a mělo být víc, ale když už nějaký byly, tak jsme je měli líp využít. No. Zdraví, Martine, Vojtěchman eSport. Vy jste byl vlastně dlouho jedinej, kdo to zkusil přímo na bránu, ne, a těch šancí je tam nakonec pár bylo. Nebude tohle jako o to víc mrzet, že jste byli dvakrát před prázdnou bránou a dopadlo to jako takhle? No, tak takhle neproměnit takovýhle šance, už několikrát opakovaný, že to je jako velice podobný, jako když někdo zaviní branku na druhé straně. Jo? Takže my jsme ty šance, po kterých jsme toužili, si vypracovali proti takhle silným soupeřům, jako je Bodo, nebo pak, když se v lize potkáme s pražským AS nebo Plzní, tak víme, že těch šancí nebudeme mít za ten zápas 10, bude jich právě takhle pár, ale budou třeba takhle velký, tak v takovémhle zápase, pokud chcete uspět, tak je proměnit musíte. Nám se to dneska nepovedlo a bylo to byla druhá věc určující vlastně nějaký ten dílčí průběh toho dvojzápasu. No. Prostě třetí gol v nastavení nesmyslný a neproměněný šance, kdy je velký rozdíl, jestli by výsledek byl 2-1 nebo je 3-0. Děkuju. Ještě Adam. Dobrý den, Martin Adam, jeden Teler, Český rozhlas. Chci se zeptat na tu umělku. Trenér říkal, že se na ní zranilo několik borců. Jak vám samotnému jste na tom hrálo? Dával jste si třeba i možná malinko podvědomě třeba pozor na to, abyste nedošlapoval nějak tvrdě, aby tam nedošlo ke zranění? Díky. Ne, na tohleto já bych asi nesváděl nic. Přestože třeba ta umělka může být jiná, než jakou máme my, tak mě tohleto jako vůbec nevadí. Jediné, co mě trochu mrzí, je, že jsem tam dvakrát podklouznul při nějakém napadání soupeře v první půli, ale to bylo spíš spojené prostě s tím, že na to nejsme zvyklí, než že by ta umělka jako nám podrážela nohy. Takže samozřejmě domácí na tom jsou zvyklejší hrát,
ale už jsem to říkal včera, my jsme na umělce za ty roky v těch typ sportligách a podobných soutěžích odehráli mraky zápasů, trénujeme na tom každou zimu, takže to je jako to, že samozřejmě soupeř na tom hraje každý víkend, tak je jeho výhoda, ale dneska nás neporazila umělka. Ještě zkusím takový dvě otázky v jedný. Říkal jste, že s výsledkem 3-0 už to bude hodně těžký do odvety. Jaký jsou teďka další plány skrz třeba, že zase máte anglický týden a tak? Jestli se trošku jako třeba změní příprava nebo tušíte? A potom, co říkáte na fanouška, na tu atmosféru, kterou tady udělali? Tak jaký bude další nějaký průběh, úplně netuším. Máme samozřejmě týdenní plán, ve kterém jsou zahrnutý do příští neděle vlastně 3 zápasy. Ale jak trenéři budou rozvrhovat síly nebo reagovat, to se asi teprve dozvíme. Teďko jedeme domů, zítra máme trénink odpoledne. Musíme se rychle přehodit na nedělní zápas s Teplicema, který bude naprosto stejně důležitý jako všechny zápasy ostatní. Musíme využít toho, že jsme dobře rozjeli ligu výhrou v Pardubicích. Myslím výsledkově, navázat na to, samozřejmě chtělo by to zlepšit výkon oproti třeba ligovému zápasu a co bude potom v odvetě, to budeme řešit zase až od neděle, takže my teďko si do půlnoci nebo než se dostaneme domů, tak si zhojíme rány a myslím si, že od zítřka asi se na to samozřejmě podíváme, protože jako studijní materiál je to velice poučný. Pro nás, pro všechny, myslím si, ať je člověk mladý, starý, plešatý, dlouhovlasej, tak jako prostě, tak jako je samozřejmě z toho zápasu se dá hodně naučit a ještě k těm fanouškům, tak samozřejmě to je jako neuvěřitelný, to klobouk dolů před nima, že absolvovali takovouhle cestu, celou dobu fandili, bylo to super. My jsme teda zvyklí, že celou dobu fanděj, ale nejsme na to zvyklí úplně takhle daleko od domova. Takže bylo to skvělý. Já doufám, že nám zachovají přízeň po tom, co jsme prohráli 3-0. A pevně v to věřím samozřejmě, ale mrzí mě, že jsme jim neudělali radost lepším výsledkem.